Nejprve bude tedy nutné zadat odvodňovanou plochu, či jak je množství vody v tom potrubí poteče. Takže můžu přes položku vstupní povrch vybrat si šachtu, do které ty data zadám. Samozřejmě můžu do všech těch šachet to zadat. Takže přidáme vstup. Zadávají se tedy hodnoty odvodňovaná plocha. Pokud ji neznám, ale vím, jak ta plocha vypadá, můžu zadat i křivku. Samozřejmě pokud křivku nemám zakreslenou, můžu ji i přímo vykreslit. Tak, systém dopočetl tedy tu plochu. Zadáme součinitel odtoku. Zadáme čas. No a můžeme dále zadávat hodnoty nějaké odpadní vody z průmyslu, vsakování té plochy, přítok vlastně nebo spotřeba, odtok vody od obyvatel a tak dál. Takže zadáme. Zadám i nějakou plochu pro tu větev B. Takže zadám to jenom manuálně, bez křivky. Třeba úplně stejně. Tak a vidím, že pro tyto dvě šachty teda mám nadefinované nějaké vstupní data. Pokud bych chtěl, můžu se podívat na ty plochy nebo plochu, kterou jsem zadal, i s informacemi o té ploše. Vrátím se zpět do toho výpočtu. Tak a můžeme tedy zadat nějaké základní hydrologické údaje, intenzita srážek, cyklus a podobně, pokud nám to takhle vyhovuje, můžeme spustit samotný výpočet. Samozřejmě přednastavili jsme nějaké potrubí, nějaký průřez toho potrubí. Můžeme ji tady navolit, ať systém vybere sám vhodné potrubí, případně pokud máme nastaveno teď příliš velké, ať ji sníží, za jaký typ opět z katalogu a definovat minimální, maximální průřez. Tak, zvolíme OK. A vidíme, že jednak nám teda systém změnil průřez na 200 mm z těch 150 původních. No a pokud se zde objeví zelené kolečko, pokud se zelená, tak je všechno v pořádku. Ve chvíli, kdy je červená, tak je tam nějaká chyba, například plnění nevyhovuje, nelze už zvolit větší, menší průměr. Pokud zůstala ikonka původní, také vyhovuje, ale nedošlo k žádným změnám. Vidíme, že zůstal průřez 150. Dále je možné zobrazit různé grafy toho průtoku, včetně kopírování těch informací do schránky a následně vložení, ať už to do nějakého externího souboru, či přímo do výkresu. To lze konec konců téměř ze všech tabulek v Suveru takto překopírovat. Pokud se v tom menu posunu ještě dále, tak je tady výpis o terénu, to znamená, jak v tom staničení se mi mění ten terén v tom podaleném profilu. Dále mám možnost vkládat další objekty, to znamená zaznačovat křížení s jinými sítěmi a podobně. Pokud dáme přidat, zvolíme typ, jaký se nachází, můžeme zvolit pozici či
staničení toho křížení. Takže zvolím pozici. Můžu zadat výšku či hloubku toho křížení, průměr toho objektu, se kterým se křížím, a samozřejmě popis. Pokud dáme OK, podíváme se do podélného profilu, tak by se nám v tom místě křížení měla objevit značka křížení, křížený objekt a jeho parametry, tak jak jsem před chvílí nadefinoval. Další položkou je definování průřezu. To znamená, máme možnost počítat i kubatury přímo v Suvru. To znamená, mám možnost definovat nějaký výchozí profil, takže nějaká skladba v tom řezu, například takto. Tak a můžu samozřejmě definovat i v průběhu té trasy, to znamená, zvolím si staničení či polohu, například ve staničení 100 metrů, můžu zase navolit nějaký typ. A tuto definici si můžu také nechat vykreslit. Zobrazení těch kód závisí na aktuálním kotovacím stylu, proto jsou tak velké. Takže máme tedy vykreslený ten řez ve staničení 100, včetně výpisu těch jednotlivých vrstev. A takhle si můžu udělat libovolné množství řezů v průběhu té trasy. Další položky jsou pro úpravy podélných profilů, výpočet objemu na základě vlastně toho výchozího profilu. Můžu takto vypočítat kubatury, opět je možné skopírovat. No a definice nebo úpravy té výchozí vzorové šablonky. Celý ten systém funguje na bázi projektů, to znamená, pokud jsem tento projekt nakreslil v tomto výkrese, mám možnost si jej uložit. A vlastně kdykoliv otevřít, ať už v tom samém výkrese, či ve výkrese úplně jiném. To znamená, lze takto mě jednoduše ty data převádět z výkresu do výkresu pomocí právě těch projektů. Ten výstup, jak tady vidíme, samozřejmě už se doplnili i další údaje o průměru, o materiálu toho potrubí. Ten vizuální styl lze upravit a docílit uživatelského zobrazení. Jedná se o software v našich končinách poměrně mladý, stále se vylepšuje a zdokonaluje, nicméně je to velmi výkonný nástroj pro návrh sítí všech druhů a zaceluje tak trochu slabé místo Civilu, čímž z něm dělá komplexní software pro takřka všechny stavební obory. Děkuji vám za pozornost.